Takže moc se omlouvám, já jsem ještě nepředstavila panelisty. Pozvání přijala kolegyně Zuzana Dvořáková-Líšková univerzity, která se připojuje online, jižní Čechy jsou daleko. Dále Jiří Krist z Národní sítě místních akčních skupin. Já pořád bojuji s tou funkcí ředitel, ne, místo předseda spolku. Petr Švec z sítě Národní sítě zdravých měst, což vlastně už trošku předznamenává tu diskuzi, že bychom mohli se bavit o tom, jak tyhle ty dva spolky, čím se liší a čím se můžou vzájemně podporovat. A v neposlední řadě Honza Mareš, Jan Mareš z Ministerstva životního prostředí, který vlastně ideově tak nějak tenhle ten projekt vznikl i díky jemu, protože my jsme byli součástí těch velkých diskuzí přípravy Agendy 21 v České republice, která poprvé asi se připravovala velice participativně a vlastně tam vznikla ta myšlenka se zamyslet nad tím, jak ty cíle udržitelného rozvoje fungují taky v těch regionech, na venkově a tak dále, protože i když to byl participativní proces, tak trošku takovým zvykem v Českých vodách je, že ho účastní takový okruh lidí, kteří třeba nedosáhnou úplně do těch nejvzdálenějších míst republiky a k těm lidem, který by se ty změny, o kterých ty strategie hovoří, tak k těm lidem, který by se měli nejvíc stát. Takže moc děkuji teda za pozvání. Ještě je tady Beata Hanousková, takže omlouvám se, že jsem vás nepředstavila hned, zástupkyně Ministerstva pro místní rozvoj. Takže to je vlastně naše spolupracující instituce a v plénu sedí i zástupkyně Jihočeské univerzity Eva Cudmínová. Takže vás tady opravdu všechny moc vítám. A já jenom asi stručně na úvod, aby se ta diskuze měla jako o co opřít, tak představím ten projekt a co jsme vlastně dělali, nad čím jsme se zamýšleli s tím, že ta první část je taková spíš o tom výzkumu, ta druhá část je vlastně ty naše výsledky, ale to asi projedu jenom velice rychle. Takže nefunguje mi to. Tam? To mám jít. Ten projekt se prostě týkal cílů udržitelného rozvoje. Ten první slide bude o cílech udržitelného rozvoje. Kterých je, jak víme, 17. Je to takový rámec pro aktivity a předpokládá se, že ty aktivity se podle kontextu, kde ty cíle se uplatňují, takže se budou konkretizovat. Takže my to chceme konkretizovat pro kontext regionálního rozvoje. Tady je takový obrázek o tom vlastně, co jsou hlavní problémy implementace nebo naplňování cílů udržitelného rozvoje podle výzkumu napříč Evropou. A je vidět, že jedním z hlavních problémů je informovanost. Vlastně lidi, kteří nevědí o tom, co to znamená a jak cíl udržitelného rozvoje, jak s nimi pracovat v praxi. Co jsou vlastně regiony v pojetí Ministerstva pro místní rozvoj? Strategie regionálního rozvoje 21+ vymezuje několik kategorií území v České republice a jsou to území buď vlastně velká města, metropolitní území, aglomerace, anebo na druhé straně území, která jsou trošku jakoby vyloučená. Já jsem si tady dovolila takovou malůvku. Je to vlastně založené na filozofii toho, že
ta globální ekonomika velká je tím kmenem, na kterém vyrůstají ty výhonky a čím jsou dál od těch globálních zdrojů, tak vlastně méně z těch příležitostí mohou těžit a vlastně ty místní zdroje nejsou příliš v tomhletom velkém nebo globálním pohledu za ty úvahu. A když si vezmeme tedy jaký problém, jakým problémům čelí venkov, tak zase je vidět, že ty odlehlejší regiony spíš řeší vlastní přežití, to, aby tam lidi vůbec nějaký zůstávali, neodcházeli a neřeší takový ty problémy ve veřejném zájmu nebo prostě to, co přesahuje ten jejich okamžitý zájem. My jsme v tom projektu spolupracovali s Národní sítí místních akčních skupin. Tady je mapa, je vidět, že Národní síť vlastně pokrývá 82% území České republiky. Venkov má ještě větší plochu, takže je to vlastně opravdu docela významná síť. Co se týče počtu obyvatel, tak je to trošku jinak, protože samozřejmě v těch velkých městech žije docela hodně lidí, ale i tak je to tedy jako velice významný hráč v tom textu udržitelného rozvoje. A pro nás bylo hrozně důležitý, že místní akční skupiny vlastně mají už ve svém krédu nebo v těch zásadách, na kterých pracují, vepsáno, že podchycují aktivity z dola. To je ta metoda LEADER, která má vlastně pracovat s místními aktéry, má je povzbuzovat k tomu, aby třeba realizovali nějaké projekty nebo aktivity na místní úrovni a tak dále. Takže to byl hlavní důvod, proč jsme se s touto sítí spojili. A teď vezmu to od konce, co jsme vlastně dělali až na závěr toho našeho projektu a přejdu k tomu, čím jsme tak začínali. Na konci jsme si udělali takové šetření. Díky tady Jirkovi Kristovi nám odpověděl dostatečný počet vlastně zástupců místních akčních skupin a takové jako výsledky. Tohle to je konkrétně z článku Honzy Vávry, který tady bohužel nemůže s náma být, ale třeba někde jinde příště. Vlastně tady vidíme, jak zástupci místních akčních skupin vlastně vnímají cíle udržitelného rozvoje. Jak jsou důležité z jejich pohledu pro celou Českou republiku a jak z jejich pohledu oni mohou přispět k jejich naplňování. Tohle to je nesmírně zajímavý obrázek, protože je vidět, že k cílům, které jsou tady vyznačeny zeleně, jsou to cíle tedy vlastně environmentální, tak místní akční skupiny jakoby nemohly moc přispívat. Cíl, kterému mohou přispívat nejvíc, je vzdělání. Tady vidět zase, jak ti aktéři si myslí, že už přispívají k různým výzvám a jak by mohli přispívat, ale dosud nepřispívají. Tam je vidět, že třeba velké firmy mají velký potenciál k tomu, aby jako něco v oblasti udržitelného rozvoje dělali, ale nedělají to. No a tady zase vidíme, kteří aktéři by mohli vlastně různé ty aspekty tvorby strategií místních, kteří by se v nich mohli angažovat a jak. Takže to je jakoby takové barevné spektrum aktérů, kteří opravdu by mohli na té místní úrovni něco dělat, zapojovat se do těch procesů udržitelnosti. Jsou to nejen ty místní akční skupiny, ale drobní zemědělci, ochranáři, kulturní instituce a tak dále. A z pohledu vzdělávání zase vidíme, že i tam jsou docela velké rezervy. Tady na té části toho grafu jsou vyznačeny
ty možnosti, které vlastně ti aktéři dosud nevyužívají podle našich respondentů. No, takže to byl takový letem světem, co jsme vlastně zjistili. Pokud byste se o to víc zajímali, tak tamhle máme jak ty články, které jsme vyprodukovali, tak i tedy metodiku, kterou jsme dodělávali teďka. Takže je možný se tam na to podívat. A jaké jsou tedy možnosti, nebo jaká je role venkova v tom naplňování těch cílů udržitelného rozvoje? Pokud se podíváme na to, vlastně, jak jsou vlastně ty cíle udržitelného rozvoje definovány, tak vidíme, že tam určitý potenciál je, že vlastně venkov může mít unikátní roli v zajišťování ekosystémových služeb, v zajišťování energie z obnovitelných zdrojů a tak dále. To vlastně my tady ve městech nevyřešíme, na to opravdu potřebujeme, abychom se propojili s těmi venkovskými oblastmi. Jak už jsem říkala, my se zajímáme o aktivity z dola, to znamená o to, jak zapojit lidi do těch procesů. Ta technologická řešení samozřejmě jsou využitelná dobře, ale prostě bez té aktivity těch lidí to určitě nepůjde. A my, abychom se vlastně propojili s těmi zástupci místních akčních skupin, abychom navázali komunikaci mezi lidmi prostě z vysokých škol a mezi tou praxí, tak jsme v tom projektu realizovali dohromady 28 seminářů, když to spočítám, ve dvou letech. Byly to semináře někdy půldenní nebo třeba i celodenní na začátku. Později jsme přešli do online, protože samozřejmě to bylo v době pandemie, ale máme všechny ty materiály shromážděné, máme vlastně tvořené kurzy, online kurzy, které to know-how obsahují, vystupovali nám tam, nepřednášeli jsme to sami, zvali jsme tam přednášky a tak dále. Z těch podkladů jsme vytvořili portál udržitelného rozvoje na místní úrovni, kde jsou takové detailnější informace. Můžete tam dohledat prostě zdroje různé a tak dále. A jakoby vrcholem toho snažení, jak výzkumného, tak praktického, byla metodika zvyšování kapacit místních aktérů k udržitelnému rozvoji regionu, kde jsme se věnovali vlastně všem tématům udržitelnosti sociálním, ekonomickým i environmentálním a dívali jsme se na ty témata prizmatem právě toho, jak s nima mohou pracovat aktéři, jak se dají vlastně v tom vypíchnout ty komunitní principy a ten, jakou roli hraje sociální kapitál. Takže tady to je vlastně zrekapitulované. Shrnuli jsme zkušenosti právě z komunikace s těmi lidmi, které jsme v rámci těch našich seminářů získali. A doplnili jsme to o příklady dobré praxe. Není to vždy praxe z České republiky, ale má naznačovat, co vlastně v tomhletom kontextu se na té místní úrovni dá dělat. Takže doufám, že jsem moc nepřekročila čas, nespotřebovala moc času, neubrala vám a tohle to je teda, jak ten projekt vypadá, tady jsou naše výsledky a to je asi tak všechno.